Je tu 168 hodin. Vítám vás. Z parlamentu k soudu. Kauza Ferry. Obžaloba ze znásilnění. Praha má novou vládu. Trvalo to jen 145 dní. Soudní posudky ve sporech o dítě. Od stolu formalisticky proti tomu, co chce dítě. A coming out Jakuba Jankta. Velký krok pro fotbalový svět. Dobrý večer. Dominik Ferry před soudem. Někdejší nastupující politická hvězda TOP 09 a symbol mladistvého zájmu o politiku čelí obvinění ze znásilnění a pokusu o něj. Podle obžaloby se dopustil znásilnění na 17-leté dívce a hrozí mu proto až 10 let vězení. U soudu i na veřejnosti zvolil sebejistou obhajobu a svědectví označil za vymyšlená. Před kamerami pak zveřejnil jména dívek z policejního spisu. Natáčel Jaroslav Roh. Praha má vládu. Na vzniku nové rady měla zásadní podíl zastupitelka Hana Kordová-Marvanová, která zabránila námluvám s hnutím ANO. Místo díků se jí ale koalice spolu zbavila a zastupitelka s nejvyšším počtem preferenčních hlasů skončila v opozici. Dle nového primátora Bohuslava Svobody z ODS odteď rada pojede na 100%. To ale nezní moc přesvědčivě, když se on a jeho náměstek Jiří Pospíšil z TOP 09 nejsou ochotní zdát ani svého poslaneckého a europoslaneckého mandátu. A pozor, novináři se na to nemají ptát. Víc David Sebíň. Ročně se u nás rozvede na skoro 30 000 manželství. Velký problém pro dospělé a ještě větší pro děti. K faktu, že se jejich rodina rozpadla, často přibude stres z opatrovnického soudu, který rozhoduje, kdo z rodičů bude o děti pečovat. Soudy dnes ve velkém zadávají znalecké posudky, o které se při rozhodování opírají. Ty ale mnohdy vznikají formalisticky, od stolu a v rozporu s tím, co chce samo dítě. Víc Darina Vlková. Fotbalista Jakub Jankto v pondělí ohromil sportovní svět. 27-letý reprezentační záložník se přihlásil k homosexuální orientaci. Jako první elitní fotbalista na planetě to udělal na vrcholu aktivní kariéry. Za Jankta se okamžitě postavili nejslavnější kluby i největší hvězdy světového fotbalu. Reakce tuzemských celků i fotbalistů jsou ale spíš vlažné. Většina hráčů Janktův coming out komentovat nechce. Otevřeně ho podpořili jen některé kluby a fotbalová asociace. Proč je homosexualita ve fotbale tabu? Téma pro Václava Crhonka. No a nakonec, energetika je složitá záležitost. Jak? No tak jakoby dobrou noc.